Krásný dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u mystických rozhovorů. Dnes tady máme médium a také malířku Alexandru Naul. Krásný dobrý den, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. Ty v podstatě objíždíš republiku a s Jardou Drábkem, což je známý krotitel duchu, v podstatě zkoumáš a snažíš se harmonizovat soužití duchů a lidí. Pojďme si tedy říci 5 nejsilnějších případů. Za poslední rok těch případů bylo stovky. Máme minimálně 3-4 případy týdně, takže ono je těžké vybrat takový ty nejvíc, které mě zasáhly. Čím se často setkáváme, tak jsou hlavně případy, kdy se odvádí duše zemřelých z rodiny, nebo teď hodně často míváme případy, kdy jsou sebevraždy, které mě tak jako hodně zasáhly. Tak dneska třeba mě babička jedna pohladila po zádech. Takže, myslíš ducha, jako. Takže si s tím člověk setkává tak jako denodenně a opravdu se ujišťuje v tom, že to fakt jako existuje, že za tím závojem přeci jenom tady tyto jevy jsou přítomný, cítí to i ti lidé vlastně v domech, proto si nás volají, takže teď jsme vlastně byli na případu sebevraždy, je teď jako docela dost a hlavně mladí lidi, takže to mě vždycky zasáhne hodně, že většinou přijdu a mám třeba i to štěstí, že ty dušičky vidím, tak je to takový nešťastný. Hodně případů je teďkom s drogama, jo, že spoustu mladých lidí je prostě na drogách a potom si to vybírá svůj daň. A takový jako nejzajímavější případ je vlastně, co jsme byli někdy před Vánoci ve středních Čechách, kdy vlastně byl případ, že jsme odváděli hodně starý duše, dětí prostě z dědiny, kdy prostě tam už to bylo tak 200-300 let dozadu a plus tam zůstávaly energie po tom, co se tam dělo přímo na zámku, kde i ta duše prakticky v tom zámku, protože se tam odehrával nějaký rituál, i se trvala, protože tam byla obětina, takže i v dnešních dnech se to opravdu děje. Což mě úplně zarazilo, šokovalo, takže to jsem teda jako až tak nečekala, že i ta duše si takhle jako brzo zavolá o pomoc. A do toho se samozřejmě vždycky přidají ještě ty další, třeba ty starší duše, hodně teda nabitý, jsou jižní Čechy, západní Čechy, tam prostě ty z toho historického hlediska, tam je toho jako opravdu velmi mnoho a ty energie jsou tam hodně těžkého. Myslíš jako Sudety v pohraničí asi hlavně? Ano, tam jako hodně, že prostě z té druhé světové války i prostě mezi první, druhou světovou válku, tam odvádíme hodně duší. Teď jsme třeba byli v jižních Čechách, odváděli jsme tam z vesnice prostě upálený lidi, jo, co prostě tam nacisti upálili. Takže je toho jako poměrně mnoho z té historie, jo. Potom příčiny toho, jo, třeba když vemu třeba ty sebevraždy, jo, tak většinou tam potom se přichází na to, co tomu předcházelo, že jo, ty duše to chcou sdělit, takže tam jsou případy zneužívání, jo, kdy prostě, já nevím, dědeček zneužíval prostě kluka a podobně, jo, takže je to takový těžký, že potom ty rodiny se sejdou, jdou pohromadě a začne se rýpat v tom, co se prostě stalo, co je tou příčinou a ku podivu to ty rodiny dává i dohromady. Jo, že si z toho berou i to, co jim vlastně ta duše tím chtěla říct, proč se to stalo, jo, a kde se stala třeba chyba, aby už se to neopakovalo. Jak se tedy projevuje v té realitě u těch lidí, kteří tam tedy pobývají, přítomnost tady tohohle toho, mohli bychom říct asi entity, jako budeme entity. To nazývat entita, protože ty duchové mají i různý druhy, že jo, ale o tom si povíme zase jindy. Většinou, když už se začnou projevovat, tak to znamená, že už chcou odejít. Jo, protože oni sami si neodejdou tady odsud, jim nikdo ten portál neotevře. Takže se začnou projevovat tak, že lidi začnou vydávat stíny, jo, začnou se jim pohybovat předměty. Když na to už ti lidi nereagují, tak to třeba z nich stáhne i deku, nebo se jim posune třeba i stůl. Tady u jedné rodině tam dokonce měli i autistický dítě a ty děti, třeba přes ty děti, protože jsou takový citlivější, jo, nebo nejenom autistické, ale i klasické děti jsou prostě citliví a oni to dokážou vnímat, takže většinou ten nejvnímavější to vidí jako první a když se na to nereaguje, když na to nikdo nereflektuje, tak se to potom zhoršuje. Takže chlad v místnostech, když tam přijdete do toho domu, tak je tam zima, mrtvo, jo? Je to tam, ta energie je tam úplně, že by tam člověk fakt nechtěl být, jo?
ty děti prostě vydají postavy, bojí se, ukazují do rohu, jo. Ale pak se začnou hýbat věci, začnou jim třeba padat, otvírat se sami dveře, zavírat, jo. Takže tam jsou opravdu různý projevy. Tady třeba zrovna u toho zámku byl i ten projev toho rituálu, co se na tom zámku odehrával, tak v tu noc, co se to dělo, tak prostě kočky, psi reagovali úplně neskutečně, jo? Že prostě celou noc vyly, kočky prostě šílený, jo? Co se prostě tam dělo, že to i to okolí načítá, jo. Potom prostě, když přijde ta duše, kterou vlastně oni tam obětovali, tak nebo i ty děti to prostě vnímali, jo, že celou noc se nespalo, jo. Takže ty energie, ať chceme nebo nechceme, na nás vždycky působí a vždycky to nějakým způsobem ty naše těla vnímají. Jo, naše tělo je nejlepší radar. A myslíš si, že by se to mohlo zobrazovat i ve snech, že třeba ti lidé, kteří tam žijí, mají třeba hrůzné sny? Teď se mi to potvrdilo na jednom případu, protože většinou, než já jedu na případ, tak už se napojuju, takže většinou už v těch snech to vydávám, co se tam bude dít, co se bude řešit a podobně. Takže teď jsme byli na jednom případě v hospodě, jo, kde prostě se stala nehoda, kdy prostě chlapec spadl ze zábradlí a zabil se, jo. Krásná ukázka toho, jak funguje kolektivní vědomí, kdy mně se zdál nějaký sen, přišli jsme tam, povídali jsme si o tom a teď najednou paní mi začala vykládat, co se jí zdálo a zdál se jí podobný sen, co mě. Takže jsme si to vlastně takhle odříkali, říkám tak a toto tam bylo a toto a ono, no, úplně to stejný jsem měla. Jo, takže jsme si odříkali to kolektivní vědomí, že to tak, že se člověk napojuje správně, jo, co se prostě děje, co se, jo, co zrovna v tu chvíli to kolektivní vědomí nabírá, jo. A v těch snech třeba před těma případama se mi to vždycky ukazuje a tímto se mě to krásně potvrdilo, jo, že to funguje, jo. A nebo prostě den předem, než jsme jeli na případ, tak jsem začala tady z ničeho nic cítit trávu, říkám, tady někdo hulí trávu nebo co? No a přijeli jsme druhý den na případ, jo, mě to zbudilo ve 2 hodiny ráno, ta tráva, jo, takže přijeli jsme na případ a tam jsme řešili právě hulení trávy a tam byly příčiny toho, co se tam stalo, požívání látek, jo. No, na to velký pozor, já myslím, že se v tom shodneme, protože marihuana je šamanská rostlina a kdo ji zneužívá a není připraven na to, že otevírá vlastně brány toho astrálu, tak může být velmi zanesen entitami a může to pro něj být špatný. Pojď nám ještě říci, ty jsi mi před tady natáčením říkala o nějakém případu, kde vlastně uhořeli. To je prakticky v jižních Čechách, kdy nacisti jako jezdili a rabovali vlastně vesnice. Jo, tak co dělali, tak podpalovali, jo, tak to byl případ z jedné malinkaté vesničky, nebo spíš osady, jo, kdy prostě jenom pro zábavu si tam jeli a podpálili tam dům a uhořel tam děda s chlapcem, s vnukem. A to jsou taky projevy, jo, dupání, jo, většinou, když jsou to třeba takový ty dětský entity, tak většinou dupání, většinou je to v dětských pokojíčcích, to nejvíc vnímají ty děti. Že si to s nima chce hrát, jo, takový dupání, klusání, jo, v rámci třeba toho nacistického řádění, co tam bylo, tak opravdu tam celá rodina z toho byla jako vyděšená, vyhukaná, takže se jim zdály sny o ohni, že tam někdo uhořel a podobně, že oni to takhle se snaží dávat vědět. Na Slovensku, jo, tam to bylo zajímavé v tom, že to byl dům mini osada, kde prostě byly nějaký 3-4 baráky, takže tam nebylo ani moc sousedů. Když si to kupovali, tak prostě se na ně lidi dívali, jenom se jim smáli, jo. Pak přišli, začali rekonstruovat a začal se tam jim tam dít takové věci. Oni tam těch entit měli teda jako víc, jo. A že paní nám potom říkala, já už poznám, která entita to dupe, jo. Že buď to je to, měli tam chlapa, paní a malýho chlapečka, který tam zahynul. Dokonce mu tam potom našli i hrob. Ta paní se jí zjevovala, když byla v kuchyni, jo. Že se podívala za sebou, najednou tam viděla prostě stín, jo. Ten pán, když chodil, tak byl koňák, tak by měl takový hutný boty. Ona říká, já přesně vím, která ta entita jde. Jo, a všichni se mi smáli, když jsem se sem stěhovala. Říkám, no bodej by ne, když prostě věděli, do čeho jdete, do jakého jdete domu. Jo, který má takovou historii, jo, která není jako nějakým způsobem pročištěná a ty duše tady zůstávají. Jo, a když přijde ten čas, když si najdou opravdu toho člověka, který je senzitivní a který jim může pomoct, tak se začnou projevovat, co to jde. Nikdo tady nechce zůstávat. A teďka nám teda řekni, jak vy to řešíte vlastně, když teda to zjistíte, detekujete tady tu situaci, jak vy je odvedete? Většinou, když už teda někam jedeme, tak opravdu oni už na nás čekají. I když nám zavolají rodiny, které třeba tady tu potíž mají, nebo nejenom rodiny, tak většinou jim doporučíme, ať si dají sůl, všude zakryjou si zrcadla,
A většinou to ustane, protože ty duše už ví, že budou odvedeny, že jim bude pomoct. Takže my tam většinou přijedeme, spustíme přístroje, já začnu načítat a ty přístroje jsou úžasný, že aspoň mi potvrzují to, co já říkám, že občas se tak rozsvítí, když něco řeknu. A nejenom, že mi to potvrdí lidi, potvrdí mi to přístroje, takže vím, že si nevymýšlím, že to prostě, kde bych si to asi tak vycucala, jo. Takže většinou si popovídáme, zjistíme, jaký vzkazy oni mají, prostě co by rádi předali, co jim třeba vadí, co se děje, takže si o tom popovídáme a pak přicházíme k samotnému rituálu, který obnáší liturgické texty, takže odříkáváme liturgické texty, samozřejmě i s tou rodinou, jo, většinou je zajímavý, že je tam ten, koho se to většinou týká a pak samozřejmě následuje očista celého prostoru, kdy vykuřujeme kadidlem, posvěcujeme celý ten dům a i tu rodinu žehnáním. Ty vlastně máš nějaký zážitek i ze svého života? Mně to tak začalo, když mi umřela moje prababička, tak za mnou přišla v noci, takže jsem se jí strašně lekla, protože seděla na posteli, koukala se na mě a na ní, jo, vyděšená. Potom jsem mi říkala, prosím tě, už když přijdeš, tak přijď ve snech, tak už potom chodila ve snech, což bylo teda OK. A to teda je mi svědkem bývalý přítel, který byl u mě, říkal, já jsem tě v životě tak řvat neslyšel, jo. Potom samozřejmě se mě začala jako i vídat, jo, cítit, jo, člověku se to nějak otvírá, jako i s věkem, možná já mám za sebou i jako hodně těžký úraz, jako blízký smrti, takže potom se mi to rozdělo úplně jako moc, s tím, že vlastně můj bývalý manžel, on se hodně zabýval takovým tím tajemným, temným a podobně, a já jsem tenkrát byla nucena utíkat z Dubaje, protože nám nevyřídil rezidenční víza, takže s malým chlapečkem jsme přes českou ambasádu, které tímto děkuji, mohli vycestovat ze země a on mi tenkrát právě říkal, že ať půjdeme kamkoliv, takže mě to bude všude stíhat a půjdou po mně jako nějaký ty černý jako stíny a podobně. A jednou se mi stalo, že jsem teda spala v pokoji a vedle jsem měla postýlku, syn teda byl zrovna u babičky a v noci jsem se zbudila, teď jsem se podívala na tu postýlku a tam takhle černá ruka spálená, škaredá, hnusná černá ruka. Já jsem zařvala, vedle spal vlastně můj známý, já mu říkám anděl strážnej, který mi v tu dobu těžkou, co jsem prožila, tak mi velmi pomohl a tak přiběhl, co se děje. Říkám, no nevím, ale byla tady černá spálená ruka, jdou po mně. A tak nějak jsem se uklidnila, ale potom to přišlo, když jsem převlíkala postýlku, tak tam byl černý flek, jo. Takže to pro mě bylo už i hmatatelný, že teda jsem si to nevymyslela, že neblázním. Že tam byl opravdu takový černý spálený prostě flek, říkám, že by to bylo od čaje nebo od něčeho. Ne, prostě smrdělo to kouřem, já říkám, co to je? Nevím, co to bylo do dneška, ale to je takový ten nejhmatatelnější, co jsem měla. A to, že prostě je občas vídám, tak na to už jsem si tak nějak zvykla. Takže to je důkaz takovéhle entity. Pokud byste chtěli, měli byste podobný problém, tak se můžete na Alexandru obrátit. Tady máte webové stránky sazhis.cz. No a já ti velice děkuji. Možná při dalším rozhovoru se těším na viděnou. No a krásný den. Ahoj.